Hezký den, milí diváci. Já bych s velkou radostí přivítala Filipa Tomáše, žáka léčitelky Evy Moučkové u nás ve studiu. Ahoj, buď u nás vítám. Děkuji. My se spolu tady vidíme podruhé a budeme pokračovat v tom, co nám všechno můžeš předat, co by léčitel a co by ten, který vlastně nějakým způsobem předává to její řemeslo a své řemeslo dál. Ano, je to vlastně tradice, která v českých zemích je od byzantských kupců, kteří vlastně založili český stát. Mm-hmm. Se traduje vlastně. Takže je to opravdu hodně dávno, kdy se začínalo. A postupem let se toto řemeslo, vozovka, předávalo formou vlastně knih, které se vlastně psaly v té době ručně. A naši králové měli svoje babky kořenářky, měli svoje léčitele. A samozřejmě ten největší léčitel je ten nahoře, kterého vždycky prosíme o pomoc a o ochrany. Já jsem úmyslně řekla řemeslo, protože ono v podstatě s tím úplně nejstarším řemeslem je to možná druhé nejstarší řemeslo, protože já myslím, že i kdysi dávno lidi byli nemocní. A vlastně klasická medicína neexistovala, takže se léčilo pomocí bylinek a pomocí energií. Dneska je to pro nás divný a dokonce za to v některých státech je linčujou lidi, kteří prostě používají, obzvlášť za socialismu, to bylo docela dost zakázané, lidi, kteří používají jiné zdroje, než jenom klasickou medicínu. Je to vlastně tradice už od byzantských kupců, kteří vlastně pracovali s bylinkama a předávali tyhle zkušenosti dál, které se vlastně dodnes používají. A ta nekonvenční medicína je určitě potřeba v symbioze s tou klasickou konvenční medicínou, protože některým lidem ta medicína klasická prostě neudělá dobře, tak samozřejmě od ní odcházejí k nám. A je to jejich volba. Určitě, prosím tě, já si myslím, že v hlavách diváků teď běží myšlenka, jak poznám skutečného léčitele od těch falešných, protože spousta lidí se jich bojí, aby nenaletěla, třeba zaplatí spoustu peněz a výsledky jsou špatný nebo někdy až negativní. Tak samozřejmě je to vždycky i o vnitřním pocitu. Jako když si vybírám zubaře nebo svého lékaře, musí mi ten člověk padnout do oka, musí být příjemný, musí nějakým způsobem mít zkušenosti, reference. Takže jsou dva typy léčitelů, ty, kteří to mají naučený, nastudovaný, no a ty, kteří mají dár. Takže to je jako těžký rozlišit. A pak jsou ti, kteří to mají jako podvod. No samozřejmě. Jo. Je důležitý neslibovat lidem nesplnitelné. A samozřejmě ty podvodníci lidem slibují všechno. Že všechno umí, všechno dokážou. A samozřejmě za nekřesťanské peníze. Já si myslím, že to je každýho volba, protože každý člověk dělá to nejlíp, jak umí a samozřejmě bude nějakým způsobem za to pika. A každý člověk, pokud chce něco dělat na 100%, tak by se měl celoživotně vzdělávat. Protože teď už je období, kdy ty starý kmeti, který nám předávali ty moudra, pomalu vymizí a předávají nám je děti. Protože ty mají přemíru informací, umí se nějakým způsobem zpracovat, takže teď vlastně začíná éra, kdy nás učí děti a určitě to víš, že ty malí děti nám moudře kolikrát řeknou věc, že my to hledíme. Takže já vidím tu proměnu toho světa samozřejmě v lepším, musíme být pozitivní, i když se kolem nás dějou věci, jaký se dějou. A navštěvují mě samozřejmě lidi, kteří mají i strach, že ta psychosomatika prostě dává zabrat každému a neví, jak s tím má pracovat. Takže já se vzdělávám, abych věděl, jak je nasměrovat, jakým způsobem i v tomhle směru jim pomoct. A lidi vlastně mi kolikrát píšou nebo volají, že by měli zájem se i učit. Jo? A mají představy, které samozřejmě bych chtěl během rozhovoru rozvést,
že to není možný kolikrát. Čili, když se ještě vrátím k těm léčitelům, jsou ti, kteří to mají nastudovaní, ale můžou mít taky úspěchy? Samozřejmě může, pokud člověk dělá s láskou. Ano. A nějakým způsobem pracuje poctivě, tak určitě dostane pomoc. Ale možná jim tak nefungují energie, to znamená předávání energií, jim to tak možná nefunguje, protože spíš mají nastudovaný to, na co která bylinka je, anebo jaký jiný předměty používat při práci s tělem. No, je to velice nebezpečný, protože ten dotyčný člověk si může na sebe natáhnout cokoliv. Neumí si dělat ochrany, neumí pracovat s těma energiema. A ono, já mám před tím respekt sám dodnes. Takže je opravdu nějaký očistný proces, který se musí dodržovat. Jsou prostě nějaké pravidla, které mě naučila moje učitelka a samozřejmě se učím dál, protože ty učitele potkávám stále. Stále mi předávají něco a je to i formou rozhovoru. Takže jde o to přijímat a pracovat s tím. Jo, nejet na jedné vlně, nestát na jednom místě, jak se říká. Čili ty netěžíš jenom z toho, že jsi se hodně mohl naučit u Evy, ale taky se dál vzděláváš. Přesně tak. Ono, jako ty dary, fungují určitým způsobem, že se nedá jako předávat. Ty se s nima musíš naučit pracovat. Ono je to jako pucle. Že vlastně tím přijdou informace o tom dotyčném člověku a ty si to vlastně skládáš podle svých zkušeností, které si za svůj život nabrala. A skládáš to ten střípek, který vlastně nasměruje nás tím směrem, který máme jít. Jo? A je jedno, jestli se jedná o bylinky, nebo o energie, nebo o psychosomatiku. Takže to není tak jednoduché, jako že přijde ti informace a prostě jako víš. Ano, já třeba to mám jednodušší v tom, u těch somatických problémů lidí a zvířat, že prostě cítím, kde ten problém je. Takže s tím můžu pracovat. A to samé u psychosomatických, že prostě vidím ty místa, kde ten blok nastal. Ne na tom člověku, ale v tom příběhu. Prostě ho vidím, jako vnímám prostě hluk při práci s klientem jedním a říkám, no slyším v dětství, dělal jsem nějakým hluku, jako nedokážu takový klapavý zvuk, jo, dokážu jim to popsat a teď jako hledáme, přemýšlí a říká mi, no jo, já jsem jako malý dítě vyrůstal na mlýně a už to máme a už jedem. Jo, a máme vlastně to místo, kde se to stalo. Takže mám to v některých směrech jednodušší, že mám takovouhle pomoc. No. To určitě. A myslím si, že dotyčný, i když se bude učit od kohokoliv, tak on není schopen poznat, jestli mu předává bílý nebo černý. To je jako na to je potřeba si dát pozor. No, protože hodně lidí pracuje na té hraně a padá do té černoty. Jo, a to je prostě špatně, protože může i těm lidem ublížit. A chodí za mnou i takový lidi, čarodějové. Je to zajímavý. A co po tobě chtějí, když... No, zkouší mě. Oni mě zkoušejí a je to docela zajímavý, že jako se rozejdem vždycky jako v dobrým a řeknou mi ty své příběhy, jak prostě opravdu pracovali s tou magií a jak vydělávali hodně peněz a jakým způsobem je to vlastně likvidovalo. Jo, a samozřejmě ty lidi většinou hodně onemocní, když s tím nepřestanou včas. Protože každý tu šanci nějakým způsobem, každý dostane tu možnost zkusit si to. Tam i tam. Teď záleží, co si vybere. Jo, protože ty lákadla jsou, já ty zkoušky mám taky furt. Jo, každý máme prostě v životě zkoušky, jestli to zvládneme. Někdy si vždycky říkám, jo, zase ze mě děláte srandu, jo? Takový jako příběhy, nebo mi v jeden den pošlou lidi, dá se říct, ve stejný den narození, jo? Jo, že tam mám třeba, já nevím, štíry, bodnáře a tak, nebo prostě s jedním problémem, že mi tam celý týden chodí lidi, když to řeknu, četníci, jo? Mimozemštění. Jo, anebo jeden týden mi tam chodí lidi z úřadu a tak dále, takže je to docela srandovný to pozorovat, jakým způsobem ty energie fungujou, že prostě jako jak je to možné, že přijdou zrovna ty lidi, kteří mají ten dotyčný problém a já ten den řeším prostě jeden problém u všech.
stejný. Takže mi to i tímhletím ulehčujou ty moji pomocníci, že neskáču 5:00 přes 9:00 a že prostě jedu v klidu a v té vlně, jak to má být. No. Ty se ještě u toho vzděláváš a sám ještě učíš, viď? Vzdělávám se, učím. Já jsem říkal, komu mám ty informace předávat, tak jsem si směr vybral, o kterým samozřejmě nechci tady mluvit, ale samozřejmě na osobních seminářích o tom mluvím. A komu to předám, čo? Vždycky to člověk musí předat lidem a mladým lidem určitě. Čili máš to nastavený tak, jak to měla Eva, že by chtěla to své v uvozovkách řemeslo předávat dál? Přesně, protože je to tradice, ty tradice se musí předávat. A i když byly za dob minulých i teď nějakým způsobem postihovány, ale většinou se to jako týká těch lidí, kteří samozřejmě toho zneužívali. Jo? A nebo když samozřejmě někdo na někoho měl pivku. Já taky nemůžu všem pomoct a samozřejmě se taky někdo na mě může zlobit, ale to je prostě normální, to je lidská vlastnost. Jo? A když třeba opravdu mu nemůžeš pomoct, tak mu to řekneš? Samozřejmě. A nebo když z hůry mu nechtějí... No, já neslibuju lidem nemožný. Já prostě jim na rovinu říkám věci, protože většinou lidi mají požadavky, co by chtěli. Mm-hmm. Jo? A já samozřejmě říkám, tomhle nejsem odborník. Jo? Takže lidem samozřejmě řeknu, koho se mají vyhledat, jaký odborník a tak dále a ukážu jim ten směr, kterým by měli jít. To určitě je potřeba vědět. Proto by měl vlastně ten člověk znát všemožné směry. Jako dřív byla astrologie, matematika. Potřebovali vědět, když cestovali, jakým způsobem s tím pracovat. Tak i teď já si vlastně skládám ty střípky numerologicky. Občas, když je to nějaký případ, tak se podívám do astrologie, jaký má akcendent, jaký planety ovlivňují, protože tam to hraje taky roli v tom zdraví. A potom samozřejmě studuju i ty bylinky, že mám vybraný samozřejmě subdodavatele, ale na každého působí něco jiného. Prostě nejde to brát stejným metrem. Určitě. Jako vědecky to prostě u těch lidí nejde. A samozřejmě ta konvenční medicína to tak bere. Hlavně se zapomíná na to, že máme taky duši. Takže prostě brát to komplexně. To tělo i toho ducha. A pracovat s tím. Což samozřejmě málo kdo jako umí. Já mám tu možnost, že mám nápovědu. Díky Bohu. A samozřejmě vnímám ty věci jinak než ostatní. Ale proto ty tradice se třeba předávají v té v těch plinkách, že prostě jako vědí, jak která na koho působí. Ale já mám zkušenosti, že jsou tam prostě kolidace z léky, takže lidem říkám, ať to proberou se svým lékařem, protože lékaři samozřejmě to studujou, nebo studovali. Nemám jako přehled, ale vím, že Eva mi říkala, že to prostě probírali na škole. Bylinky. Bylinky, které působí na člověka, takže oni mají přehled. Čili ty vlastně nezavrhuješ klasickou medicínu a když někdo je na lécích, tak zkrátka a dobře mu řekneš, jakou ty navrhuješ léčbu a... No nebo mu doporučím odborníka. Tam je právě problém ten, že každý jsme právě jiný a že ta konvenční medicína ne na každého působí dobře. Jo? Někdo prostě projde tu léčbu úplně bez problému a někomu to udělá špatně, zlé a odmítne a podepíše reverse a potom samozřejmě hledá. Ale samozřejmě někteří tam vůbec nejdou doktorům. Jo. A taky se mi stává, že prostě lidem a prostě jim doporučím toho lékaře, ať ho navštíví, že opravdu je to potřeba. Jo, takže třeba v Německu pracují ty léčitelé, můžou dělat diagnózy, samozřejmě některé věci nemůžou dělat, odběr krve a další. A v Anglii je prostě klub homeopatů, jo. Královských, prostě je tam škola, kde učí ty lidi, takže všude ve světě ta nekonvenční medicína spolupracuje s tou konvenční. Přesně. Já vždycky říkám, my jsme takový doplněk, jako kdo z nás to nedělá biznis, ale prostě jako doplněk té konvenční medicíny, ty klasické. A samozřejmě i když se dělal výzkum na Karlově univerzitě, jak doktoři vnímají to léčitelství, tak samozřejmě
20% doktorů pracuje jako homeopati, pracují s akupunkturou, která tady normálně fungovala a byla i podporovaná pojišťovnou, což někdy kolem roku 2000 přestalo. Bohužel. Bohužel. Takže ty doktoři vlastně s tím pracují soukromně. A říkám, určitě je to dobrý, že ta příroda nám pomáhá, ta nás léčí, léčila nás staletí nebo tisíciletí. Jsme z toho čerpali, takže 100 let konvenční medicíny určitě je dobrý, ale vím, že některé věci jsou úžasné, které lékaři dělají, ale klienti se mi hodně stěžují, že se kolikrát ani nepodívají jim do očí, jak čtou anamnézy v počítači. Napíšou recept, takže i ty lidi jako vnímají to oddalování prostě. Já samozřejmě chápu, že když má 50 lidí za den ten lékař, že to je opravdu náročný a nezávidím. Já taky ne, vůbec. Je to čím dál horší, bohužel. Každá věc musí dělat srdcem, proto to ty lidi dělají, tu práci. Když jdeš se najíst někam do restaurace a říkáš, co to bylo, to bylo něco strašného. No tak samozřejmě, když to nedělá s láskou ten kuchář a že to tam musí házet a nějak, jo, tak samozřejmě člověk cítí té energie, že to není jako dobrý. A je to ve všem, ve všem. Prostě když se to dělá srdcem, poctivě a s tím, že opravdu chceš ty lidi nasměrovat pomoc, tak určitě ty ohlasy jsou a ty ohlasy mám referenci, kolikrát mě to i dojme, co lidi napíšou, to si můžou diváci přečíst na mých stránkách. Mm-hmm. Jo? Protože to mě jako posiluje v tom, že to dělám pro ty lidi a že to dělám dobře a určitě mě to taky posiluje na duchu. Je to pro mě koníček, je to prostě věc, kterou potřebuje každý člověk, to světílko na konci tunelu, že děláš něco, co má smysl, i když chodíš do práce, tam na tebe vedoucí prostě křičí, já nevím co, nebo ty si můžeš vybrat práci, kde půjdeš pracovat vlastně. No, takže lidi prožívají i těžké doby, což je normální, to se dá i zjistit z astrologie, že jaký planety jim jdou a divíš se, proč se to děje zrovna nám a tak, ale to se děje každému člověku. Jedna paní říkala, dospělý život stojí za, nepůjde dál pokračovat a samozřejmě každý si to musí prožít. No, o tom je ten život. Něco mě zraní, něco jsem prožil špatného, tak jsem ponaučen, tak už přece nepůjde dál stejné chyby. Jo, a jdu do toho rizika znovu, už samozřejmě připraven. No, ale on člověk vlastně připraven nikdy není, protože, jak se říká, člověk míní, Pán Bůh mění, všechno je stejně jinak. Takže já vždycky to beru tak někdy žertovně, někdy to taky naštvu, ale samozřejmě to zpracovávám. Večer si vždycky sednu, promítnu si ten den a říkám si, co mi ten den měl přinést, co mi chtěli ty moji průvodci říct. A pracuji s tím a to by určitě si měl udělat každý člověk, protože některý dny jsou dobrý, některý dny jsou špatný, ale to je prostě normální. To není nic prostě proti ničemu. Určitě a obzvlášť v téhle době. Přesně tak. Ono samozřejmě, co se týká našeho okolí, tak to na nás dolíhá. Lidi jsou velice přecitlivělí tím, co se děje a samozřejmě to vnímají strašně negativně a ubližuje jim to. Takže ono stačí vypnout, já říkám, dejte telefon na týden do šuplíku, samozřejmě ten pracovní musíte mít, ale ten svůj, vypněte televizi na týden a potom si o tom popovídáme. Jo? Protože člověk zjistí, že má hodně času a může pracovat na sobě. Ty mass media, to je prostě ten zásadní problém, že ty lidi se v tom neorientují a ty mass media nám prostě dávají nabídku. Dávají nám nabídku, že vlastně už člověk kolikrát ani si nevybírá sám, už bere tu nabídku, kterou dostává. To je špatně. Filipe, za mě to, co asi nejvíc trápí společnost, nebo jedna z věcí, která nejvíc trápí společnost a na kterou společnost nejvíc doplácí, čili obyčejný člověk, normální člověk, je manipulace. Manipulace s lidmi, ať je to v masmédiích, nebo i třeba v tom zdravotnictví, kdy vlastně to přírodní léčitelství bylo nějakým způsobem totálně potlačeno a zmanipulováno tak, aby se toho lidi báli, aby se vlastně tomu i vyhýbali, aby chtěli jenom klasickou medicínu, protože za to mají firmy a vůbec stát velký peníze.
Ano, je to jeden velký monopol, nebo začíná být. A tam vlastně není žádná osvěta v těch věcech, jako i v tom porovnávání ty konvenční a nekonvenční medicíny, protože naše zdraví vlastně ovlivňuje, si my můžeme ovlivnit ze 70%, což samozřejmě se nikde psát nebude. Že jo? 50% nám dělá zdravý životní styl a 20% to prostředí, v kterým žijeme. Ty věci, které jako změnit nemůžeme, tak samozřejmě dostáváme od svých rodičů, to je ten zbytek, no a 10% z toho dělá lékařská péče, což je docela zajímavý, že jo. Ale samozřejmě bere se to z toho pohledu, že člověk, když o sebe pečuje, což by se mělo dít už v uvozovkách v pubertě, nebo vlastně od dětství už nás to, naše maminky už nám předávají vlastně ty návyky a jakým způsobem máme o sebe pečovat, tak když člověk takhle o sebe pečuje, tak samozřejmě tu lékařskou péči potřebuje jenom jako prevenci. Preventivní kontroly, aby se samozřejmě eliminovaly budoucí nějaký problémy, což si myslím, že je jako v pořádku. Určitě. Ale když 50 let člověk nepečuje o to fyzické tělo, který dostal zadarmo a přijde a chce to změnit za den, za měsíc, za rok, tak samozřejmě to možný není. To ani nejde. Takže je důležitý prostě ta osvěta a lidem říkat, jak to vlastně je. Protože v této společnosti jsou určitý tabu, o kterých se nesmí mluvit už i teď. A samozřejmě lidi, kteří o tom mluví, jsou postihovány. No. Ale to bylo vždycky 100 let, 200 let. To se bojí, nesmí do lesa. Že jo? Prosím tě, v minulém rozhovoru jsme se bavili o tom, koho a jak léčíš. A já jsem se chtěla zeptat, jestli od té doby to bylo zhruba tak ani ne rok, co jsme tady spolu seděli, to bylo na podzim minulého roku, myslím, tak jestli se od té doby změnil typ klientů, nebo... Určitě změnil se typ klientů, protože teď ke mně chodí jako klienti, kteří to potřebují, kteří potřebují tu radu nebo pomoc, to nasměrování a váží si to. Jo? Dřív to bylo tak, že ty lidi se objednali a ani nepřišli, ani nezavolali a tak, tak teď prostě opravdu se to zlepšilo. A samozřejmě jsem rád, jsem určitě rád a mám i čas, že jsem napsal knihu. Mám čas dělat věci, které mě baví, takže dělám semináře osobní, online kurzy a další věci, které se dají na mých stránkách nastudovat. A samozřejmě chci předávat ty tradice dál. Tam jde o to, že ten člověk vnitřně vlastně ví, že zažil nějaký zážitky mystický nebo má nějaké zkušenosti, které samozřejmě nejde probírat veřejně se všema. A můžu mu vysvětlit, jakým způsobem může s tím pracovat nebo co pro to může udělat, protože samozřejmě v první řadě mají ty lidi strach, že se něco stalo. Jo. A ten strach je prostě problém nás všech. Čím víc strachu mezi lidi, tím líp se dá s nima manipulovat. Bohužel. No, no. A samozřejmě jak ty klienti, tak to jsou vlastně moji žáci, tak vlastně dostávám i podněty. Takže jsem se rozhodl, že otevřu prostě školu, roční kurz prostě a půjdu předávat těm lidem veškeré zkušenosti, které by je mohly zajímat, anebo v průběhu života je můžou potkat. Jo. A kdy otevíráš školu? V září. Od září 2023. A co se tam všechno můžou naučit? No, tak samozřejmě učím je, jakým způsobem pracovat s energiema. Samozřejmě i s těma bylinkama, jak to funguje s tím lidským tělem. Potom, jak energie nás můžou ovlivňovat, jak je můžeme hledat. Jakým způsobem můžeme najít vodu. Vlastně ty věci, co nás matka příroda jako naučila, jak se máme chránit před zlem, jo, jakým způsobem si můžeme poprosit o určitý věci, můžeme si poprosit o cokoliv. A potom samozřejmě je budu učit i, že bude víkendový pobyt všech žáků a bude vlastně učit v přírodě, jakým způsobem vlastně se dobíje, jakým způsobem relaxovat v té přírodě, jak nabírat tu energii, jak hledat různé věci. Takže jak se nacítit, protože
já nepotřebuji ty dráty, kterýma hledám. Prostě já jsem nacítím a jdu. Říkám, tady to je. Jo? Když je člověk citlivý, tak vlastně ty věci vnímá. Já třeba jsem seděl teďka na fakultě a říkám, tady sedět nemůžu. Jo? Prostě začne mě brnět tělo. Vím, že sedím na zóně, tak jsem si přesedl a když jsem si to proměřil, tak tam byla zóna. Takže. Určitě se ti často lidi ptají, jak dosáhnout určité citlivosti, protože ne každý je citlivý, někdo je hodně rozumový a je odpojený od takové té jemnohmotné vnímavosti. Máš ty na to nějakou radu? Nebo jak já znám Evičku, tak ta by určitě k tomu řekla svý. Určitě Evička by měla radu. No, já to takhle od boku jako nedokážu střílet, ale popíšu to jako u sebe, že když jsem tyhle věci zažíval jako malý kluk, tak jsem jim samozřejmě nerozuměl. Nevěděl jsem, co to je, co se tu se mnou děje. Tak jsem to nechal být. No. A ono po čase, vlastně jak jsem potkal i moji učitelku, tak to vyvstalo a vlastně jsem si to začal skládat, jak to vlastně je. Takže myslím si, že se to nedá jako dopředu nějakým způsobem predikovat. Ono záleží, co, v jaký ty společnosti to dítě vyrůstalo, nebo ten člověk. Je tam prostě hodně faktorů, který vlastně to ovlivňují. A většinou třeba lidi, když prožívají těžkou nemoc, tak s nima je mluveno, prostě zažívají nebo na stáří. Ty anděle s nima mluví prostě, takže Je to většinou opravdu, když prožívají ty lidi těžké chvíle, tak prostě dostávají tu pomoc z hůry a oni tomu nerozumějí kolikrát, nevědí vlastně, co se s nima děje a kolikrát mají z toho i strach. Jo, takže asi tak bych to řekl. Mm-hmm. Každopádně ty teda otevíráš školu, napsal si jednu knihu. Teďka píšu druhou, tu bych měl po prázdninách dopsat. Mm-hmm. Teda půjdu se chtít. A ty knihy prodáváš elektronicky, že nejsou ve fyzickém vydání? Ano, je to e-kniha. Mm-hmm. Takže to se dá na mojich stránkách objednat. Mm-hmm. Tam vlastně jsem napsal první knihu Moje poznání života, kde tam se píšou vlastně všechny ty věci, které mě nasměrovaly k tomu, co dělám. I u těch mojich učitelů, kterých bylo samozřejmě víc. Takže jsem to tam tak nějak sepsal, i ty zážitky z dětství s rodičema, s kamarádama. Všim, takže tam je sepsaný vlastně, co mě k tomu nasměrovalo a jsou tam vlastně ty různé etapy. Jo? Takže v tom člověk může pozjišťovat určité věci a teďka píšu další knihu, vlastně Moje příběhy z života, tam dávám veselý i neveselý historky ze života, jak jsme se bavili třeba o babičce a tak. Takže to máme se taky zasmát minimálně jednou denně, viď? Protože jinak by ten den nebyl. Jako. Jo, souhlasím. A ty se rád směješ, viď? No, tak samozřejmě občas jsou situace, kdy se zasněju, rozesňují i klienti, takže jsou prostě dny, kdy se smějeme. Jsou dny, kdy samozřejmě nejsou věci k smíchu. A já si myslím, že člověk to musí mít sobě zpracovaný, protože ono je to občas, není to jenom veselý jako dny. Občas jsou opravdu takový dny, které jsou opravdu psychicky těžké. Ano. Že ty životní příběhy jsou opravdu tragický. Jo? Takže člověk na to musí být připravený, že to není procházka růžovým sadem. No samozřejmě, za tebou chodí lidi ne s tím, že si s tebou chtějí pobavit a zasmát se, ale chtějí řešit své problémy, že jo? No, anebo taky chodí za mnou lidi, že jako já jsem vás chtěla poznat, nebo chtěl poznat jako a kolikrát mě i zkoušej a vždycky říkala, neříkej jim nic, jo, neříkej jim nic. Já jsem si to vzal, to, co jsem si měl vzít, no a teď vlastně jdu tím směrem, kterým jsem víceméně tlačený. Jasně. No, takže nikdy nevíme, jak to bude, jo. Kdyby se mě ptala před 15 lety, že co budu dělat, tak bych se smál, že jo. Jo, jako jsem měl blízko k přírodě vždycky, jako měl jsem blízko k těm věcem. Ale to nikdy člověk neví. A nejhorší je to tlačit. Já chci být to. No. Jako ano, když chci být závodník odmala, tak samozřejmě to jde, že jo. Že člověk potom se docílí tomu, že potom třeba řídí to závodní auto. Ale tohle prostě tak nejde.
No samozřejmě, já chci být léčitelem, ty vlohy by tam už měly být od narození a pak už je jenom nějakým způsobem podporovat. Přesně, ale hlavně tam ty učitelé ti ukážou tu cestu. Jo? To nejde jako, že najednou se rozhodneš, že to chceš být. To já jsem nikdy jako netušil. Ale prostě to tě prostě postupně tě vedou tou cestou a sypou ti tam ty růže a hřebíky a tak dále. Jo. Takže občas si zakopneš, jako se divíš vlastně, ale jde o to si to zpracovat, přijmout to a nad tím taky přemýšlet, jo, protože je to, jak jsi říkala, řemeslo jako každý jiný, tak když nepůjdeš přemýšlet u řemesla, tak potom samozřejmě. Co? Rozhodně. Filipe, máš na závěr nějakou takovou veselou historku? Nejlépe z pohradny. Nebo prostě z toho oboru. Já myslím, že máš jiných historek určitě hodně. No tak z té poradny samozřejmě, když to jsou veselé historky, když tam přijdou ženy, které jakoby chtěly samozřejmě pomoct s tím, s tou plodností nebo s miminkem, tak já jim vždycky říkám, že na to musí být dva. Jo. A oni si myslí, že se stavíš k dispozici, jo? No tak jako samozřejmě u Panny Marie to bylo jinak, ale to jako neumím určitě. No a samozřejmě lidi přijde třeba celá rodina, tak jako je to opravdu veselé a debatujeme o všem možným a jsou opravdu zajímavý dny, kdy jsou pro mě jako velice dojemný, takže je to jako kdekoliv jinde. No, akorát samozřejmě ty příběhy některé jsou, jak jsem říkal, těžký. Těžký, no, těžký a obdivuju ty lidi, jak to zvládají, že třeba, nevím, co mi píšou lidi, různé reference, tak paní doktorka prostě 25 let se stará o dítě, jo, takže jsou prostě jako příběhy opravdu. Myslíš, že postižené dítě? No, přesně tak, takže je to občas těžký a obdivuju ty lidi, jakým způsobem to zvládají, jo. Takže pro mě je to jako kolikrát i se před nima kolikrát poklonit, co oni zvládají. Takže není to o tom, že já bych jako dokázal vše možný a byl jsem někdo. Já jsem prostě člověk jako každý jiný a dělám akorát to, co mě naplňuje a baví a mám z toho radost. No, asi tak bych to uzavřel. A určitě máš velkou radost, když pomůžeš dětem a zvířátkům. Jo, tak určitě. Tím nevinným bytostem. To je samozřejmost, že tohleto by ten dotyčný měl dělat zadarmo. To by měl, obzvlášť u zvířátek. Oni se nevydělávají, takže... Přesně, ale tak jako i když někdo zavolá o pomoc, že prostě má problém, tak jako já, jak pomáhám, tak vždycky poprosím. Poprosím za ty dotyčný, protože oni Boha neviděli, takže prostě některým věcem nevěřej, tak já prostě ty věci mám zpracovaný, takže za ně poprosím, jak to dělají i v klášterích, když je prostě, nebo prosí za pomoc o uzdravení. Určitě. Filipe, co ti teď můžu přát na cestu domů, aby si dál zářil, svítil, pomáhal lidem a aby tě naplňovalo nejenom tebe, ale i celé tvé okolí. Takže, a aby si prostě uzdravil co nejvíc lidí, aby jsme nejlépe, kdyby si neměl vůbec žádný klienty, víš, jak to myslím. Oni se lidi uzdravují sami, když vědí, jak na to. Já jim prostě ukážu ten směr a ke mně lidi chodí dvakrát, třikrát a potom už vědí, jakým způsobem s tím pracovat. Jo. A já dostávám prostě za rok, za dva prostě jako reference, nebo mi řeknou, jo, dal jste mi dobrou radu, nebo nějakým způsobem jako jste mi pomohl, takže určitě takhle to vidím. Jako není to tím, že bych pracoval na nich každý týden, nebo chodili ke mně na kontroly a tak. Jo, to vždycky má ve své volbě ten dotyčný. Vzpomínám si na jedno moudré heslo. Každý, kdo má velké srdce, dobré srdce, tak léčí. A já si myslím, že to je heslo, kterým se držíš, viď? Je to všechno... Tak určitě dávám do toho srdíčku. Lásce k člověku, k životu. Mám ty lidi rád prostě. A vlastně ty lidi některé věci
prostě jim nerozumějí, tak já jim ukazuju prostě tu osvětu v tomhle směru, tu tradici a posílám je za odborníkama, kterých mám kolem sebe, ať jsou to bylinkáři a další chiropraktici, a co pracují s tou nekonvenční medicínou. Tak jo, moc ti děkujeme. Jo, za málo. A jsme všichni zdraví. Taky všem. Díky.